Příjemný večer, přátelé. Dnešní příběh nebezpečných vztahů je tady. Je tu také Vanda, autorka tohoto příběhu. Co má na srdci, vám řekne ona sama, i když já už jsem si to přečetl v několika e-mailech. Vando, hezký večer. Dobrý večer. Jste taková psavá, musím říct, jako. Jste, a já to řeknu divákům, a to se usmívá. Vy jste napsala takový malý stručný e-mail s vaším příběhem. Potom, když už jsme vám odepsali, tak to byl druhý, třetí, čtvrtý, pátý a tak jako. Možná všechno to, co se kolem nás děje a to, že člověk je vlastně doma, tak má víc času sedět u počítače a psát. Jste se tam rozjela. Je to tak. Ando, ale musíme pěkně od začátku, protože já toho vím teď v tuto chvíli mnohem více než naše diváci. To, že jste vdaná, to, že máte manžela, máte Miloše, Miloš je zubař, což je, teď bych mohl říct, usmějte se, je to vidět, že je zubař, ano. Je to takové vážené povolání, přiznejme si všichni, vůbec být lékařem a tak dál, to je strašně cenná věc. Když jste si ho brala, byla to láska jako trám? Já jsem ho milovala od první chvíle, co jsem ho viděla. A on vás? Myslím si, že ano. Tak doufejme, že to tak je, že to tak bylo. Jsou ale věci, které, jak se říká lidově, se neodhalí před svatbou, anebo možná, víte, co i říkám, možná člověk tomu nepřikládá takovou váhu, protože je to přesně takový to namlouvání. A člověk toleruje spousty věcí. A najednou, když si řekne to ano, ano, a pak se probouzí vedle toho člověka, usíná vedle toho člověka, tak mu začnou vadit maličkosti, které mu předtím nevadily. Je to tak. Jak vy to máte s usínáním, když vezmu konkrétně teda? Co vy ráda? Já ráda usínám s manželem po jeho boku. Ale? No, neřekla bych ani tak, ale spíš... se tak jako odcizujeme, přesně jak jste řekl, po tom ano. Mm-hmm. A je to o tom, že jak jsme byli spolu ze začátku, tak tam byla ta zamilovanost. A potom to přišlo, no. Já mám spíš radši ticho, on furt hudbu, takže to je věčný rytmu, boj. On světlo. Ano, ano, přesně tak, ano. No je to zvláštní, je to zvláštní... Že vlastně buď to člověk najde takovou tu symbiozu, to spojení, a oba dva jdou do postele, zhasnou lampičku a jdou spát a řeknou si dobrou noc. A nebo naopak, někdo si dá ještě sluchátka do uší. A já se přiznám, že mám rád obojí podle toho, jak kdy. Když vím, že usnu rovnou, tak mi nevadí světlo. Když vím, že se budu trápit, že chci spát a přitom to nejde, tak potřebuju naprostou tmu, naprostý ticho. Hádáte se skrz tyto věci, nebo hádali jste se skrz tyto věci? Hádali, no. Bylo to už až jakoby neúnosný, že jsem už to pak byla hodně špatná. A teď mi řekněte právě tu věc. Když jste spolu chodili, taky jste spolu usínali určitě někdy občas. To vám to nevadilo? A začátky jsou trošku jiný. Začátky jsou trošku jiný. Ano, když ptáčka lapají, pěkně mu zpívají. Tak teď už nechci se pídit potom, kdo koho lapil, ale... Vzhledem k tomu, že jste krásná žena, tak si myslím malinko, že jste to tolerovala, respektovala. Mm. Už jenom proto, aby Miloš řekl ano. No, tak. Něco na tom bude. Budu mít doma zubaře. Ne, on je hodný chlap. Ne, to věřím. Vy máte taky dva malý kluky, takže jste mámou. A toto je hezké povídání. Takhle by to mohlo fungovat, bylo by to fajn. Kdyby se ty věci po určité době nějakým způsobem nezměnily. A já teď vynechám část vašeho života. Ne, že by byl nepodstatný, ale prostě není důležitý pro to, co budeme řešit teď. Mm-hmm. Ale já se vrátím do roku 2019, což už není ani ten loňský rok, ale rok předtím, abych každému připomněl, že už máme rok 2021. Kdy se ty vaše cesty vlastně rozdělily? Uh-huh. A teď mi řekněte, koho to byl nápad? Co to bylo za plán? Nebo jak to vzniklo? Protože vy jste tam psala o nějaké kamarádce. Tak v roce 2019 už jsem konečně poslechla kamarádku, která je psycholožka. Aha. A ona mi poradila, že bychom měli jít od sebe.
a že vlastně... Jako se rozvést? Ne. Jenom si dát jakoby nějakou v uvozovce pauzu, aby jsme znovu si začali sebe vážit, aby jsme spolu začali chodit na randíčka, na kafíčka, prostě takový to hezký randění, na procházku, což prostě to tam vyprchalo, no. Jako oživit vztah. Ano. Začít znovu. Mm-hmm. Promiňte, jde to, když máte dva kluky? No, je to složitější, ale jde. Jde to? Jde. Takže chvilku to fungovalo. A teď mi řekněte, dobře, to člověk přijde, jestli to chápu dobře, tak je to vaše kamarádka, ale nebylo to tak, že byste s manželem chodili k psychologovi na sezení. Ne. Takže vy jste pak přišla domů a řekla jste, milý Miloši, měli bychom jít od sebe, měli bychom si dát pauzu a Miloš to odkejval a říkal, jasně, Vandi, tak se... Co? Tak takhle on taky nemá. Trošku byl z toho... Na nervy? No i špatný, že prostě se hádáme a chtěl to taky vyzkoušet prostě, no. Chtěl taky trošku tu změnu, aby se to vrátilo. Takže jste to jako řešení. Ano. Já se teda přiznám sám za sebe. Já moc tady na to přerušování vztahů a na takový to dáme si pauzu a odpočineme si, já na to moc nejsem, protože ve chvíli, kdy člověk si řekne dám si pauzu, ve mně to evokuje ne pauzu, ale konec. Já nevím, já to říkám, ale to je můj problém. Můj problém, neříkám, že to někde jinde nemůže fungovat. Možná se na vás dívá spousta lidí, kteří to takhle aplikovali a vyšlo jim to. Já jenom říkám, že mě by to asi netěšilo, nebavilo. Teď mi ale řekněte, když se dva lidi rozejdou v uvozovkách na tu dobu zkušební, co se děje? To vy jste se zbalila nebo Milo se zbalila? Zbalila jsem sebe, zbalila jsem děti a odjeli jsme k mým rodičům. Aha. No a chvíli to fungovalo a randili jsme s Milošem. Co řekli rodiče? Jako? No, že je lepší tohle řešení než rozvod. Což je pravda. To zase jako musím říct, že ano, to je pravda. No a tak dobře, tak jste se zase ubytovala ve svým dětským pokojíčku. Já to přeháním teďka, ale a s klukama také, jako to všechno chápu. A co? A tak chvíli, už jste řekla dvakrát, chvíli to fungovalo. To znamená, že to nefungovalo 100%. Jaká byla ta chvíle, kdy to fungovalo? Bylo to hezký. Bylo to opět takový to zamilování, nebo ta zamilovanost, kdy jsme spolu opravdu byli rádi, těšili jsme se na sebe, SMS-kovali jsme si, jo, volali jsme si. No, bylo to hezký, jako bylo to hezký. Bylo. A co to zkazilo, nebo proč se to zkazilo? No, trošku Miloš začal mít strach hodně z té korony. Takže on trošku uříznul vlastně mě, nebo komunikaci se mnou. Nechce moc si brát kluky k sobě. A svádí to na koronu, no. Že nás jestli to chápu dobře, a ono to tak je, 2019 jste se rozešli, potom 2020 vlastně na jaře přišel virus, všechno se začalo tak nějak zavírat. Mám to chápat tak, že Miloš, protože je lékař, tak si samozřejmě uvědomoval víc to nebezpečí, ten pocit zodpovědnosti, protože se potkával se spoustou klientů samozřejmě, kteří k němu chodili, tak jako nechtěl ohrozit vás, rodiče, děti. Což na jedné straně je zodpovědný, teda, jako musím říct. V určité míře ano, ale... A teď mi řekněte to odstřihnutí. To znamená, jako najednou nebyly ty randíčka, nebo jste chodili málo na randíčka s rouškama? Málo nebo... s rouškou ven, do parku s dětma, chvíli si s něma pohrál a zase někam honem utíkal, no. Tak... Aha. Takže vás to jakože moc nebavilo. No a teď ten vztah, a teď promiňte, co říkám, ale přece jenom máme únor. 21. A my se bavíme o loňském březnu, dubnu, květnu a tak dál, roku 20. Teď je to ve stavu, že bydlíte pořád u rodičů? Mm-hmm. A děti Miloše vydají jak teda, nebo? No, skoro vůbec teďka. A opravdu jako skoro vůbec. A mě to prostě trápí a chtěla bych to nějak řešit, no. Takže ani Vánoce nic takového jste neprožili spolu? Vy víte, jakou vám musím položit otázku. Je to pořád zkouška? Já bych strašně chtěla, aby to fungovalo a aby opravdu to bylo jako dřív, aby jsme se k sobě vrátili, aby jsme byli normálně rodina, šťastná rodina.
Tak proč se nezbalíte kluky a nevrátíte se domů? Je to složitý, no, je to... Miloš nechce? Já si prostě myslím, že nechce, no. Že nevím, no, nevím, kde je problém, ale bohužel jako asi... Já bych asi potřebovala, abyste mi tady trošku s tím pomohl, no, protože já se s tím nevím rady. On o tom nechce mluvit? Moc ne. Hele, a jaká je vaše komunikace? To mi chcete říct, že si jenom voláte, píšete, jste na Skypeu nebo jo? Trošku, ale fakt minimálně prostě. Jakože už to není ani... Jako ne. Takže už to není ani takový to zamilovaný miláčku, ne. Co kluci nebo... Už komunikujeme normálně, dá se říct, jako bratr se sestrou. Jasně. A nebo dva rozvedení, promiňte. No, to doufám, že ne. Říkám to jako příměr. Chybí vám Miloš? Chybí. Ono, když to člověk teďka řekne naprosto hloupě a já to jenom zabalím do takového jednoho balíčku, on ten rok, který jsme vlastně žili, ano, už to za chvilku bude rok, tak v mnoha ohledech se na chvilku změnil v létě. A pak už zase nic, pak už se to začalo zase zamykat klíčkem, vlastně tak nějak natrvalo. Jak člověk přemýšlí vlastně o svém manželství, které vlastně dobrovolně svým způsobem vystavil velké zkoušce, aniž by tušil, co následně za pár měsíců nastane. A svým způsobem naprosto plynule tu svoji zkoušku prodloužil, protože ta situace tomu vlastně nahrávala. Já to nemůžu říct teďka jinak. No, ale když jsem zvolila tohle řešení, tak jsem nevěděla, co nastane. Já vím, to nevěděl. A mrzí mě to a chtěla bych to řešit. No. Já bych prostě s tím Milošem opravdu chtěla být. Víte, co je pro mě zvláštní, že se tady dneska setkají dva manžele, kteří fakt si myslím, že k sobě tak nějak pasují, jsou v pohodě rodina a přesto všechno jako jsou rozdělení. Miloš si žije ve vašem domě, vy se tam nechcete vrátit, protože si myslíte, že on to nechce, přitom jste si to neřekli ani jeden, jestli vrátit nebo nevrátit. Já mám v hlavě pár takových otazníků, kterým moc nerozumím. A musím říct, že je to více z vaší strany, než z Milošové strany. Zpočátku to tak bylo, ano. Já to tak mám i teď, ale... Dobře. Řekněte mi, co doma. Jak se žije doma s rodiči? Protože i ty rodiče se musí ptát. Víte, zase na druhé straně, jako jedna věc je zkouška, druhá věc je, když už jejich dcera s dětmi u nich bydlí skoro dva roky. Je to hodně náročný, protože děti jsou malí a netušila jsem, že se budou dohadovat s mýma rodičema, že co poběží v televizi, teď maminka moje babička, nebo jejich babička moje maminka chce vlastně seriál, ty chtějí zase pohádky, takže tam non-stop hádky, co bude puštěný v televizi, co se bude vařit k jídlu, ty děti chtějí těstoviny, babička, maminka moje chce zase rýži s ptáčkem, jo, je to prostě takový jako generační náročný, střed. Náročný, hodně náročný. Generační střed. A do toho určitě maminka je taková, že říká, Vando, a co budeš dělat s tím Milošem? No, to každý den to slyším. Co na to odpovídá Vanda? Mami, nech to být, nebo to nejde, jako to, tím neumlčíte maminku. Ne, neumlčíte a samozřejmě jí říkám, že jsem to nevěděla, co nastane. Byla to pro mě nějaká prostě poslední příležitost, aby to dopadlo dobře. Jako šance na nápravu. Ano, ale bohužel... Dobře, co na to říká vaše psycholožka, vaše kamarádka, protože myslím si, že i toto se jim malinko vymklo z rukou, ano. Ale zas její dobrá rada svým způsobem, protože asi podléhá nějakým zkušenostem, se vymkla tím, co nastalo. Zase s tím nikdo nepočítal. Přesně tak. Ale víte, za normálních okolností, proč to říkám, když nastane taková situace, která nastala loni v březnu ve společnosti, ve světě,
Tak já bych spíš řekl, že to ty rodiny semkne, že v tu chvíli řekne Miloš, ježišmarja, pojď tě zbal rychle děti a pojď domů. A nebo vy aspoň vyšlete signál, Miloši, my bychom se rádi vrátili domů. Ale toto vy jste nějak vynechali a vy jste chodili dál na rande, akorát se to změnilo v tom, že jste nosili roušky a najednou se to rozplyzlo, že nebylo rande. A je Skype. A je Skype. Tak někde je chyba. Co na to říká vaše psycholožka tady? No taky s tím trošku nepočítala, no. Je z toho špatná a je špatná z toho, že neví, jestli mi poradila dobře, ale já jí zase na jednu stranu říkám, že ano, protože kdyby byla normálně doba bez koronaviru, tak si myslím, ano, že jsme zpátky spolu. Takže prostě jsme normálně šťastní. Zdá se vám to být celý absurdní? Dva roky tápání? Manželství? Dobře, nebudu vás napínat, já jsem říkal, že tady bude Miloš vedle vás. Já vám musím říct jednu věc, ale která je, on neposlouchal to, co jsme si tady říkali. A musím říct, že my jsme mu neřekli, že jste tady vy. Protože, a to vám chci vysvětlit, on říkal, já tam přijdu, ale doufám, že tam nebude moje žena. Takže my jsme mu zalhali. Jeho překvapení, jaký bude na schodech, si nemůžem představit. Doufám, že nebude patřit k těm mužům, kteří se prostě otočí na podpatku, jak se říká lidově, a zase odejde. To bych nerad. No, tak. Nicméně možná nechce řešit jenom rodinné věci skrz klienty a tak dál v televizi, což zase na druhé straně chápu. Jdeme na to? Tak Miloši, prosím, pojďte za námi. Já vás zdravím, hezký večer, dobrý večer. Posaďte se. Asi na začátek bych měl s omluvenkou vyrukovat já. Jste pronesl tu větu, kterou jste pronesl, doufám, že tady nebude moje žena. Tak já jsem vám řekl, že nebude. A kdybych věděl, že tady bude moje manželka, tak bych sem teda vůbec nešel popravdě, jo? Protože já si myslím, že špinavý prádlo se má prát doma a na někde na veřejnosti, takže to bych asi vůbec nepřišel popravdě. A je špinavý to prádlo? Jsem to myslel samozřejmě jako... Já vím, jako příměr, jako tak, zabarveno, ale... Tak není úplně ještě špinavý, ale dobře, je už celkem značně ušpiněné. No. Jak by se řeklo ve filmu, je tady mlha. Která by se dala krájet, ono to patří spíš do pohádek teda, ale pohádkově to tady moc nevypadá, moc to ani tak nevyznívá. Miloši, to, že jsme se na vás ptali, to je vždycky normální. My to děláme často, to, že jste vážený lékař, zubař, důkazem to je manželka, teda vždycky říkám, taková dobrá pochodující vizitka. Já jsem rád, že jste si udělal na jedné straně čas, že tady s námi jste, a já si myslím, že naopak některé věci je dobré pojmenovat, protože můžou být vlastně takovým spouštěčem buď toho dobrého, anebo toho, co se má vyřešit. Já se vás zeptám teďka čistě tak nějak jenom obrazně. Vy sám víte, že je něco ve vzduchu. To přece není možné, aby to člověk nevěděl. Nemůžete se tvářit, že všechno ve vašem manželství v pořádku. Tak samozřejmě jako naše manželství je hodně věcí v nepořádku už relativně delší dobu. Není to jenom vlastně teďka třeba poslední dobou, ale dá se říct, že tam nějaký problémy byly vždycky. Fakt? Dobře, tak já vám třeba jenom prozradím, co říkala vaše žena, jenom abyste věděl, že jsme si povídali a že přece jenom něco řekla. Nesedíme tady, neusmíváme se na sebe, nebavíme se o zubech. Říkala takovou věc, že samozřejmě na začátku toho vztahu je všechno jinak a já jsem taky říkal, že se některé věci tolerují a odpouštějí a člověk ním nepřikládá váhu potom po svatbě, když si lidé řeknou to symbolické ano, ano a budeme spolu v dobrém i zlém, tak vlastně se to najednou začne trošku měnit. Vy máte rád kolem sebe hodně světla, vy máte rád kolem sebe hodně hudby, je to relax? Tak samozřejmě potom, jako potom po té únavné práci celodenní, tak člověk přijde domů, tak potřebuje vypnout, tak jako má rád nějakou zvukovou kulisu,
která ho vlastně uklidňuje, mi to, dejme tomu, i abych usnul, tak mám rád nějakou zvukovou kulisu. Přes den mám rád obecně hodně světla, manželka naopak, která spíš teda má, nevím jestli pořád, ale měla ráda ticho, měla ráda spíš tmu. A tam prostě docházela k určitým jakovým sporům, kdy vlastně jsem se to snažil řešit kompromisem, který vlastně u manželky vypadal tak, že bylo zasnuto a ticho. A. Takže z toho vlastně důvodu potom to přestalo postupně svým způsobem klapat. A ono se třeba nejednalo i o tady to, jednalo se nějaký třeba jiný drobnosti, vlastně i malichernosti třeba, kvůli kterým docházelo k určitým sporům. Mm-hmm. Třeba například? Tak, když to přeženu, tak jednalo se třeba, protože já jsem třeba měl rád, když, jako když děti jedli a měli brindák, žena tady krmila bez brindáku, takže byly špinavý celý tričko. Jsem taková drobnost, jako, byla by to prostě drobnosti, ale všechno to plynulo z toho nějakého to napětí, který mezi náma prostě určitým způsobem. Takže nefungovala komunikace, chápu to dobře. Vlastně mně to připadne takový, jako já mám rád to, ty máš rád to a nedošlo k nějakému kompromisu nikdy. No, jak říkám kompromisu? Já vím, bylo zasnuto a ticho. Prostě, jak to řekla manželka, tak to byl ten kompromis. No taky, jelikož většinou toho času byla samozřejmě doma ona, jelikož já jsem byl v práci, tak chtěla, aby to bylo nastavené podle nějakých jejich pravidel. Jasně. Miloši, na druhé straně vy vyděláte spousty peněz. To si nebudeme nalhávat, že ne. Navíc postavil jste fakt hezký dům. Koukali jsme na sociální sítě. To se vám podařilo. Zahradu máte krásnou, což jsem si myslel původně, že se o ní stará žena nebo vy. A netušil jsem, že máte teda zahradnickou firmu, ale odvedli kus práce. Máte to u vás krásné. To je pravda. Necítíte se v tom domě tak trošku sám teďka? Tak samozřejmě já jsem nikdy nebyl zastáncem toho, aby manželka s dětma odešla ke svým rodičům. Jo. Tam to vzniklo z toho, že prostě manželka, jak byla s dětmi doma, tak se obklopila počtem svých kamarádek. A to jsou takový ty nejlepší úplně rady vlastně, že jo. Ty kamarádky taky nevědí, co by celý den dělali, tak řeší okolní vztahy. A jedna si dobrý kamarád, jaký prostě poradila tady ten super nápad, jako aby se odstěhovala, proti čemu já jsem vlastně od začátku byl. Ale oni nám chtěli pomoct. Já si asi myslím, že bychom si pomohli sami, že by bylo lepší, kdybychom zůstali prostě společně. Od začátku jsem byl proti tomu, aby se manželka s dětma stěhovala, že to nepřinese nic dobrýho. Nando, vy jste trošku naznačila, ale že Miloš s tím souhlasil, že byl vlastně rád. Teďka se ukazuje teda, že nebyl úplně rád a že s tím souhlasil, nebo spíš jste mi to měla říct jinak, že s tím musel souhlasit, protože to byl ten váš kompromis a vy jste zase rozhodla. Trošku ano. Hele, pojďme hrát takovou čistou hru, jako když už jsem říkal, že jste napsala spousty mailů, tak pojďme najít v těch mailech alespoň pravdu. Tady už nemá cenu, tady jste tváří tvář a jestli se máme něčeho dobrat, musí se věci pojmenovávat tak, jak jsou. A nechci být ten zlej, ale nebo se vám to vrátí jako bumerang. A neberte to jako vyhrožování, to je prostě fakt. Takže vy jste s tím nesouhlasil? Nesouhlasil. Vlastně na začátku jsem s tím nesouhlasil 100%, potom samozřejmě, když manželka si zbála věci a postavila mě prostě před hotovou věc, že prostě to nějakou dobu musíme zkusit, tak jsem teda pod tím tlakem ustoupil, že to nějakou dobu zkusíme, ale samozřejmě jsem nepočítal, že mi to bude trvat 2 roky, myslel jsem třeba 2 měsíce. Jasně, tak ono, to, že to trvá 2 roky, to už je další téma, ke kterému se dostaneme. Ale vaše žena říkala, že ze začátku to nové randění, to nové namlouvání se, že to fungovalo, že to bylo hezký. Je to pravda? To je zase ten úhel pohledu. Podle mýho názoru to prostě nebylo vůbec jako tak jako nějak extra hezký. Prostě, když utnete to partnerský soužití, tak potom jako nějaký náhodný setkání na kávě, nebo když přiveze děti, že potřebuje peníze, aby jim koupila něco na sebe a další, tak prostě vlastně většinou přišla, když potřebovala peníze, další jako navíc, a jako někdy se s někým povídat, jako možná z jejího pohledu to přišlo jako randění, mi to moc romanticky nepřišlo, mi to prostě přišlo takový přerušení, i když méně funkčního, ale pořád funkčního vztahu. Aha. Takže to nebylo jako na procházku za ruku a jít po tajmu domů a pomilovat se, když to řeknu takhle hloupě. Tak když máte s sebou ty 2 malé děti, tak ona za ruku jít nemůžete. Mohli jsme jít jako rodina? No, jako rodina, to samozřejmě.
Ale tak to pak není takové to rande. Já jsem si myslel, že to bylo, jako že babička s dědou hlídali kluky a vy jste šla na rande. Teď to řeknu. Ano, občas ano, ale šli jsme i jako rodina, jsme prostě rodina pořád. To je sice pravda, ale to už není rande, to už je setkání rodiny, to je prostě něco jiného. Mně to přišlo hezky. To já neříkám tak, jako pokud jste v tom našla něco hezkého, je to fajn, já zase, když poslouchám Miloše, on v tom nic fajn jako nenašel. Já neříkám, že by to nebylo úplně jako hezký, ale neříkám, že by to bylo něco romantického a něco, jako, z čeho bych si měl sedout na zadek. Prostě bylo to hodně horší, než když jsme prostě žili spolu. Prostě bylo to takový spíš svým způsobem deprimující, jestli člověk uvědomoval, že prostě ty děti doma nemá s tou manželkou a že si s tím sedne 2 hodiny na kafi, že přišla pro peníze, tak jako tak mu to nenahradí ten každodenní kontakt. Rozumím vám, jasně, jasně. Takhle jste o tom nepřemýšlela, že to je takový jako... No. Teď, co nemám rád, když se mnou někdo chce vidět a říká, už mě dlouho neviděl a potom přijdu na nějakou schůzku a vypadne z toho člověka, že něco potřebuje. A že vlastně to setkání by nebylo, kdyby ten člověk vůbec nic nepotřeboval. A já k tomu řeknu ještě to B. Kdyby mi to řekl býval byl na začátku, tak to vůbec nevadí. Tak je to v pořádku, jak se setkáme a probereme, co ten člověk potřebuje. A teďka narážím na vás. Kdybyste řekla Milošovi, Miloši, můžeme se vidět, protože mi došly peníze, nebo kluci potřebují něco, nebo jo, takováhle situace. Tak je to fér, než to schovávat za slovíčko rande. Ale já jsem chtěla udržet tu rodinu, aby prostě jsme byli pohromadě a je přece jasný, že jako otec 2 dětí jako mi dá peníze pro ně. Dobře, ale teďka mi řekněte a teď na vás trošku zaútočím. Vy jste říkala, že teďka poslední dobou už se nevídáte vůbec. To znamená, nepotřebujete peníze nebo jste zjistili, že ty peníze můžou chodit na účet? No. Nebo? To je řešení, no. Že chodí peníze na účet. Ale to navrch Miloš, tak jsem s tím souhlasila. Říkal, že je všechno po mém, tak tady to je po jeho a dopadlo to tak, že se vůbec nevídáme, tak já nevím, kam to vede teda. Vy nechcete vídat kluky? Samozřejmě chci vídat, ale no, tak zase teďko řeknu jinou věc. Vzhledem k tomu, že pracuji jako stomatolog, tak přicházím denně do kontaktu s desítkama pacientů, kteří samozřejmě nemůžou mít roušku. Tady u toho zaměstnání, tak jsem mi nechtěl vystavovat je ani manželku nějakému riziku, nemohl jsem třeba samozřejmě očekávat, že to bude trvat skoro rok místo nějakých 2-3 měsíců. To je druhá věc, jo. Potom se to samozřejmě prodlužuje. Jinak bych je určitě, nebo je do budoucna bych je rád vídal, tak doufám, že se na tom s manželkou nějak dohodneme. Teď mi ale řekněte, Miloši, přece není nám 15 ani jednomu. Kdybyste měl manželku s klukama doma, tak je vystavujete úplně stejnému nebezpečí a asi doma nebudete chodit s rouškou, že jo. To je, tam musí být něco ještě jiného v hlavě, co je jako, budu říkat, blok, nebo nevím. Něco tam musí být navíc. A já se budu ptát teďka na rovinu, ať pořád nelavíru. Vanda napsala, protože by chtěla, aby se některé věci už zase vrátily zpátky a musím říct, že čím víc přemýšlím, Vando, o vašich e-mailech, tak tam nebylo úplně slovíčko, jako už bych chtěla žít zase s Milošem, protože mi chybí. Tam je jenom vlastně, já teďka, když si fakt ty řádky, a škoda, že to nemám vytištěný, vlastně tak nějak přemítám, tak je tam jenom, že ten život, a teď to trošku parafrázu, je složitější, protože nejste pohromadě. Mm-hmm. Ale složitější v čem? V tom, že... Ve všem, že jsem na děti sama, že se víc snažil, když jsme byli spolu a bydleli jsme spolu, tak jsem měla i třeba chůvu k ruce. Já vím, ale Vando, manželka potřebuje propustku na to, aby se mohla vrátit do svého domu k manželovi s dětmi? Vím, že já prostě nemám teďka pocit, že on chce. A já prostě se nebudu vracet někam, kde on mě otázka, nechce. Jednoduchá otázka, chcete? Já se přiznám, že v současné době, když tam došlo k nějakému odloučení, tak jako se syna bych se rád vydal, ale aby se manželka současný vloubě vrátila, tak asi úplně si myslím, že ta doba toho proto nenastala. Protože došlo tam k nějakým společným názorovým neschodám a potom, co vlastně manželka se teda po radách těch svých dobých kamarádek odstěhovala, kdy vlastně si mi představovala, že všechno bude růžový, jaký to oni popisovali a potom viděla, že taková legrace není s dvěma dětma být sama.
i když peněz dostává relativně dost, tak ti stejně nestačí, nemá ten svůj komfort, to svoje pohodlí, tak já jsem si zase zvyknul na to, že teda, ne, že nemusím každodenně podstupovat rozhodování a ustupování v jakýchkoliv drobnostech, to se přiznám, to je maličko moje pohodlnost. A prostě v současné době ani hodně necítím to, že by se chtěl vrátit ke mně, spíš to, jak jste vy nastínil, jde jenom o to vlastně se vrátit k tomu, aby se zase měla líp. Jako necítím z ní jako to, že by se ke mně chtěla vrátit kvůli tomu, že by chtěla být přímo se mnou. Ale konec konců vlastně, když jsme spolu byli, tak ona ví, že taky nebyla úplně svatá. Že měla i nějaký takový románek i při tom vlastně, co byla se mnou. Takže, ale to bych jako samozřejmě, to už bych jako i odpustil všechno. To je pravda? To jste do těch mailů nějak nenapsala. To byl románek jako... V úplných začátcích, no, tak jsem... si nebyla jistá vlastně tím, že my jsme hodně odlišní, ale vážně jsi to tady musel říkat? Já jsem prostě tápala, no, ale pak jsem se rozhodla pro Miloše. Uh-huh. Pak jsem se rozhodla pro Miloše. Uh-huh. Pak jste se rozhodla pro svýho manžela. Uh-huh. A teď? Teď bych chtěla, aby jsme byli spolu. Já vám položím jednu takovou otázku, Vando. Když už to vytáhl Miloš, tak neberte to nijak zle, ale my, když jsme se bavili s vaší maminkou, ona opravdu není pro rozvod, oni vůbec starší generace to nemají rády, už jenom proto, že ona s tátou v rámci všech kompromisů zůstali tolik let a myslím si, že jsou šťastní a že se mají rádi a fajn. Ale víte, čemu nerozumím a proto jsem mluvil o těch otaznících, který mám v hlavě? Maminka říkala, že jako... Už by bylo na čase, abyste se zase s Miloškem dala dohromady, že pořád nemůžou fungovat jenom víkendy, kdy jste spolu. A já se omlouvám, Miloši, my jsme vám dali takový chyták, jako co děláváte o víkendech a jestli se vidíte s manželkou, jste říkal, že víkend jste s manželkou nestrávil od té doby, kdy se odstěhovala. O jakých víkendech mluví vaše maminka? Kam jezdíte? Aha. Mám tomu rozumět tak, že vy pořád někoho máte a Miloš o tom ví? No, já nevím, jestli o tom ví. Asi o tom ví, já jsem si myslela, že neví. A mám tomu rozumět tak, že váš postoj je k tomu, Miloši, takovej, jaký je, protože to víte. Tak já to samozřejmě úplně nevím. Spíš jako jste něco tušil, řeknu takhle, že něco probíhá určitě dál, vzhledem k tomu, že synové třeba byli s prarodiči sami přes víkend, tak jsem si z toho vědukoval, že manželka asi nebude pořád s kamarádkama. Ale samozřejmě jako konkrétně nic nevím, spíš jsem jako tušil, že třeba něco takového může být. A promiňte, vám je to jedno? Tak jedno mi to není, kvůli tomu vlastně nemám ani teď jako moc chuť se proto se do toho vztahu vracet. Protože vlastně manželka odešla původně kvůli tomu, že se jí tam nelíbilo, že si myslela, že je nedoceněná, že by měla v něčem ustupovat a že má navíc, tak poslouchla ty kamarádky, tak teď ten život žije, tak si myslím, že svým způsobem asi, když to chtěla, tak to má, jako samozřejmě to mrzí kvůli dětem, ale má vlastně to, co chtěla. Máte to, co jste chtěla? Asi ne. Určitě ne, po finanční stránce, co? Já jsem potřebovala trošku vypnout prostě z toho stereotypu. Trošku vypnout? My se nebavíme o týdnu přece. Jak zněla vlastně ta rada vaší kamarádky, psycholožky? Odstěhuj se od Miloše a zjistíš, co vlastně v životě chceš? Takhle to znělo? A rozhodneš se mezi tím nebo tím? A člověk potom zjistí, že ke svýmu pohodlí potřebuje kromě lásky taky peníze a takovýhle věci a ty jsou pro vás důležitější než vlastně láska? Takhle se ptám já. A promiňte, že se ptám tak, jak se ptám.
Nejde to takhle brát. Já prostě jsem si uvědomila, že mám dvě děti, mám Miloše, nebo chtěla bych mít Miloše a chtěla bych, aby jsme byli prostě rodina zase. Jasně. A že jeden trenér se svalama vlastně není finančně tak zajímavý jako jeden stomatolog. Promiňte, že to říkám tak, jak to říkám, protože nejsme padlí na hlavu, aby jsme si to nezjistili. Oni, vaše kamarádky, přece jenom jsou sdílnější a sociální sítě, i když to nedáváte vy. Přece jenom je fajn, když existuje fotka, kde je vaše kamarádka, druhá kamarádka a pak je tam jeden mladý muž. Loši, zase ale upřímně, vy moc nebojujete. Já bych řekl upřímně, že vy ani moc bojovat nechcete. Nebo se mýlím? Já si to říct i tak vlastně, že... Jelikož si myslím, že jsem do toho vztahu dělal ze své strany, investoval de facto hodně, nemyslím jako finančně, ale myslím, co se týče jako země zevnitř, jako se to týče citu, času, ale víme tomu i těch peněz, investoval hodně, prakticky to jsem mohl všechno a manželce to bylo stejně málo. A teď, když se teda ještě navíc i dozvídám to, co jsem tušil, tak jako popravdě řečeno ani nemám v tu chvilku tu nutnost o ten vztah, který vlastně teda není v této chvíli prakticky vůbec funkční, ani nějak zatím bojovat. Teda zatím prostě... Manželka by mě musela přesvědčit, jako, že tam opravdu teda a ty to má o ten zájem sama. Dětem? Víte, co mi říkala, že vám skáču do řeči, ale víte, co mě říkala jedna moje kamarádka, že člověk přestane bojovat ve chvíli, kdy má jinou motivaci. Jako to myslíte, jako v jakým, zeptám se, jako, tak jak to jakým říkám, úhlu? V tom úhlu pohledu, že já to řeknu chlapsky teďka, kdo vám žehlí a pere? Tak, takhle bych to úplně nedefinoval, protože já jsem pere, to řekl pere, takhle pračka, jednoduše. No. Potom je tam sušička, takže vlastně to nepotřebuji. Vy víte, kam mířím. Tak, i když manželka byl, jak se jste nemažil spíš já. Víte, kam mířím. Jestli myslíte, jako pokud jako nemám někoho, s kým bych si rozuměl víc než s manželkou, to je ta motivace. Tak se někdo třeba takový během toho posledního roku vyskytl, s kterými mi teda... Takže jsme doma, že? Příjemnější než s manželkou, to zase nezastírám. Samotného mě to třeba mrzí, že to také dopadlo, hlavně vůči těm synům teda, jo. To mě na to mrzí úplně nejvíc. Ale prostě taky to dopadlo a říkám teď, prostě jsem taky potkal někoho, s kým je mi dobře, s kým je mi líp, s kým si líp rozumím a kdo víc ocení. Ando, já bych teďka nepoužíval slovíčka, že on vás odříznul. Já se nerad někoho zastávám, ale to, že si manželé nerozumí, dochází ke kompromisům, které jsou jednostranné, to, že kamarádka kamarádce poradí a ona udělá, to všechno je pochopitelný, ale potom se bavíme o dvou letech. O dvou letech a z toho rok potkávání a já nemám důvod nevěřit Milošovi, jaký byl účel vlastně toho setkávání a na druhé straně pořád musím říct, já myslím, že to máslo na hlavě máte, že ten pán, o kterém jsem mluvil, prostě existuje. To sice ano, ale máme dvě děti a já prostě bych teď chtěla, aby jsme byli spolu. A když protože spolu došly nebudem, peníze? Tak prostě nebudeš mít děti, mně je to jedno. Protože došly peníze? No, stejně budeme muset platit alimenty. No, to už je asi jiná písnička. Víte, co jsem rád? Nejsem rád, že jsem prostředníkem něčeho takového, čemu se říká rozpadání se manželského vztahu. Na druhé straně já jsem rád, že jste se konečně ty věci mohli říct asi tváří tvář. I když, až se na to podíváte zpětně, tak zjistíte, že jste se na sebe vlastně skoro nepodívali. Celou tu dobu. Mám pocit, jako kdyby tady seděli dva cizí lidé, kteří přišli do nějaké psychologické poradny. Jestli v tom hovoru budete pokračovat, tak už možná skrz svoje malý kluky to rozetněte tak, aby to vzalo nějaký jasný řád. Oběma vám popřeju hodně štěstí. Hlavně zdraví. Dneska to asi nedopadlo. A asi to ani nedopadne. Na každý pád vám přeju klidný večer, pohodový večer a ať je u vás dobře. A to zdraví, to platí samozřejmě i pro vás.